Předkopy v sedě, zákopy v sedě a zakopávání v leže. Předtím, než začneš nastavovat stroj, je nutné naložit alespoň nějaké závaží. U předkopávání si nastavíme zádovou opěrku, bočním zajišťovacím kolíkem nastavíme rozsah pohybu a druhým zajišťovacím kolíkem si posuneme spodní válec nad nárty chodidel. Teď si stroj přenastavíme na zakopávání v sedě. Otočte nastavovacím kotoučem do požadované pozice a zajistěte. Válec umístěte za kotníky, přidejte opěrku na stehna těsně nad koleny. Uchopte madla a přitahujte paty směrem k sobě. Teď si stroj přenastavíme na zakopávání v leže. Nastavte si sedací a zádovou opěrku do vodorovné polohy. Vytáhněte zajišťovací kolíky, sklopte opěrky a opět vraťte kolíky zpátky. Nastavte si podle sebe pomocí kotouče výšku válce. Pomocí druhého kotouče si válec otočte do horní polohy přibližně vodorovně s podlahou, jak je znázorněno na videu. Lehněte si na stroj, uchopte madla a přitahujte paty směrem k jíždím.